Dobré poledne, dobrý den. Děkuji organizátorům za pozvání na tuto dnešní konferenci. Tak jak už zaznělo, naše výzkumná skupina je z Ústavu přístrojové techniky z Brna a já bych vzhledem k omezenému času přešel ke krátkému představení našeho výzkumu, naší instituce. Ústav přístrojové techniky tedy je již na světě 60 let a mezi naše současné hlavní směry výzkumu, kromě elektronové mikroskopie a magnetické rezonance a dalších oblastí, je zejména v oblasti výzkumu laserů a laserové interferometrie a to právě řeší naše oddělení koherenční optiky. Pokud se podíváme na zaměření naší výzkumné skupiny nebo našeho oddělení, tak je to především laserová spektroskopie, ze kterých bych vyzdvihl pro potřeby dnešní události normály optické frekvence. Normál optické frekvence je laser, který má vysoce stabilní vlnovou délku neboli i optickou frekvenci, se kterou pak můžeme dál pracovat v různých zařízeních, jako jsou například laserové interferometry, což jsou zařízení, které můžeme používat například pro měření vzdálenosti, měření délek. A když máme tuto velmi zajímavou kombinaci, to znamená vysoce koherentní laser, laserový interferometr detekční techniky, tak jsme schopni měřit vzdálenosti až na rozměry, jako jsou třeba velikosti atomu nebo možná i objekty, které jsou menší. Z hlediska fotonické struktury CESnetu, tak jsou nám velmi blízké právě ty fotonické služby, které dovolují přenášet vysoce stabilní optickou frekvenci. To je dáno tím, že, jak už jsem řekl na začátku, ty superkoherentní lasery nebo ty vysoce stabilní lasery, které nazýváme laserové standardy, tak jsou právě velmi vhodnými zdroji pro přenášení signálu s takto velkou stabilitou po fotonické síti. Já bych vám tady představil velmi zajímavý laserový standard, který pracuje právě v tom telekomunikačním pásmu na 1540 nanometrech a v našem případě se jedná o systém, který využívá saturovanou absorpci v plynu acetylén, který je schován tady v této skleněné trubici a tady tou poměrně sofistikovanou vláknovou a optickou soustavou jsou tam dopravovány svazky tak, abychom pokud možno získali nebo identifikovali molekulární přechody v tomto plynu velice přesně, bez dopplerovského pozadí pokud možno a tady tento standard máme k dispozici nyní s ověřenou stabilitou, která je 10 na minus 13, což si lze představit tak, že frekvence tohoto laseru je velice přesně stanovena na 13 desetinných platných míst a i šumové vlastnosti toho laseru jsou pod tady touto hranicí. Takže pokud si představíte, že pracujeme v optické oblasti na nějakých 200 terahertzů, takže krát 10 na minus 13 vidíte asi v jakých dimenzích se pohybujeme, čili jde z hlediska i takových těch technických věd o opravdu mimořádně velký dynamický rozsah. Tady tento systém máme v současnosti připraven ve dvou exemplářích a je to dáno tím, že pokud vy chcete porovnat stability takovýchto, nebo zjistit stabilitu takovýchto normálů, potřebujete aspoň dva, protože je potom problém najít nějaký lepší. V našem případě jsme ještě po dohodě s kolegy z CESnetu se domluvili tak, že právě takovýto laserový zdroj bychom umístili tady do střediska do Prahy a přes fotonickou síť CESnetu bychom prováděli vzdálené kalibrace těchto dvou systémů právě přes tuto fotonickou síť. Takže pravděpodobně po novém roce bychom rádi umístili tady jednu z těch kopií tady tohoto systému právě do CESnetu.
No, ale protože 10 na minus 13 je pro nás stále málo, takže v našem případě jsme se díváme trochu dále a pracujeme v současnosti na úplně tom nejpřesnějším standardu, který dokáže mít tu stabilitu ještě o několik řádů vyšší, a tím je systém z oboru kvantových technologií a jsou to takzvané optické atomové hodiny, založené na schlazených jontech. Já bych tady udělal jenom takový krátký tutoriál z oblasti fyziky. V našem případě máme zachycený jont vápníku v elektrické pasti, ten si můžete představit jako tuto kuličku, ale protože on je ještě za tepla zachycen, musíme ho nejdřív schladit, abychom byli schopni rozlišit takzvaný zakázaný přechod, který je právě ten, na který chceme zavěsit náš laser, který by pak dosahoval těch vysokých stabilit. Takže pomocí takzvaného dopplerovského chlazení my předáváme hybnost fotonu chladícího laseru na tento jont, který máme chycený v pasti, a v případě dobře nastavených podmínek my zpomalíme pohyb tohoto atomu natolik, že se nám otevře prostor pro excitaci tohoto atomu na ten takzvaný zakázaný přechod. Doba života zakázaného přechodu kalcia, se kterými pracujeme, tak jsou 2 sekundy, takže tady vidíme, že máme možnost opravdu jít pro těch 411 terahertzů, což je frekvence toho hodinového přechodu kalcia na 729 nanometrech, opravdu až na ty hodnoty 10 na minus 15, případně 10 na minus 16. Tady vidíte naši aparaturu na chlazení kalciových jontů v Ústavu přístrojové techniky. Pracujeme na tomto projektu společně s Univerzitou Palackého v Olomouci a tady, jak vidíte toto datum, tak před 2 roky se nám podařilo zachytit jont, schladit ho a začali jsme pracovat na právě té spektroskopii, která nám dokáže zobrazit ten takzvaný hodinový přechod. Toto jsou výsledky za letošní rok, kdy jsme sestavili právě takzvaný hodinový laser, který je naprosto nezbytnou součástí pro excitaci takzvaného toho zakázaného přechodu. Ten mimochodem je zobrazen tady v tomto grafu. A pro interrogaci tohoto přechodu je potřeba zúžit šířku spektrální čáry laseru na 720 nanometrech až na 1 Hz a k tomu slouží poměrně komplikovaná sestava, která je založena na optickém rezonátoru, který je vysoce jakostní a musí být uložen v takzvané velmi dobře těsnící akustické rakve. My tomu říkáme, že jsme tady uložili drákulu do našeho boxu. A jak vidíte, ten je opatřen mnoha vrstvami akustických tlumení, které nám kompletně izolují tento rezonátor od vnějších vlivů. Čili můžu říct, že v současnosti už vidíme hodinový přechod a zbývá nám tedy zavěsit ten náš laser na tento přechod a v té chvíli bychom měli být schopni generovat optickou frekvenci opravdu v těch řádech 10 na minus 15, 10 na minus 16. Proč tyto věci zmiňuji zde? Je to dáno tím, že právě tyto superpřesné standardy jsou velmi zajímavé do budoucna pro řadu průmyslových aplikací, kdy zde vidíte takovou základní strukturu, jak by to asi pravděpodobně mohlo vypadat. To znamená, výzkumné laboratoře nebo akreditované laboratoře budou mít k dispozici standardy typu ten acetylén, případně pro ty super aplikace schlazené atomy, což je tady ten vlastně zdroj záření normál optické frekvence. A přes fotonickou síť ty frekvence se budou distribuovat k jednotlivým odběratelům, což mohou být například průmyslové podniky, firmy, speciální infrastruktury a tak dále, které využívají tu velice stabilní frekvenci nebo tu vlnovou délku pro účely měření. Já tady mám 2 příklady, to jsou laserové nanokomparátory, které využívají opravdu vysoce stabilní frekvenci laserů, ale už to zmínil Pepa Vojtěch před chvílí. Jednou z těch nejvýznamnějších aplikací, kterou v současnosti sledujeme, je měření integrity containmentu v Temelíně,
což jsou vlastně ty ochranné obálky reaktorů, na které máme v budoucnu, nebo v příštím roce bychom měli začít instalovat takzvané vláknové mřížky, které by potom měly detekovat všelijaké změny tvarové odchylky tohoto containmentu a měly by přispívat tedy k monitoringu stability celé té stavby a tudíž přispívat k bezpečnosti. A pro tyto účely je tam jakési zařízení, které vyžaduje referenční kmitočet, který je právě laserový, a v našem plánu je právě z naší laboratoře přes síť CESnet experimentálně tedy dopravit právě vysoce stabilní frekvenci do Temelína, kde právě bude probíhat online kalibrace toho měřicího systému, protože ty změny na tom containmentu jsou natolik malé, že standardními postupy bychom je jenom těžko mohli vidět, čili vyžaduje je to opravdu vysoce stabilní laser. Podobná situace je tady u kolegů v UJV Řeš, kde je specializovaná laboratoř, kde vlastně testujeme ty mřížky, takže na té lince mezi Brnem a Prahou samozřejmě řešíme i propojení do Řeže, kde by měl taky ten kmitočet nebo ta frekvence z toho laseru být dopravována. V současnosti tedy jsme tak daleko, že provozujeme takzvaný fázově koherentní přenos mezi Brnem a Prahou. Jak už zmínil Pepa Vojtěch, jde to tedy přes několik obousměrných zesilovačů. Ten obousměrný přenos je tam podstatný z toho důvodu, že právě abychom byli schopni přenášet ty 10 na minus 13, 14, 15 a tak dále stability, tak musíme kompenzovat i ty velmi malé změny na tom vlákně, které tam pozorujeme. A tady vidíte takové trošku komplikovanější schéma. Pokud se mi podaří tady rozlaserovat ukazovátko, tak tady je velmi důležitým prvkem tady tento akustooptický modulátor, který tím, že to světlo my pošleme po tom jednom vlákně do toho takzvaného vzdáleného konce tady této linky, kde ho ovšem zrcadlem zase odrazíme a pošleme zpět tady do té naší detekční soustavy, tak my vlastně trvale jsme schopni zjistit, jestli ta linka náhodou nám nějak nefluktuuje, a tady tento akustický modulátor, který mění frekvenci optického záření, čili toho našeho laseru, přizpůsobuje tu frekvenci laseru tak, aby ta linka v podstatě vypadala jako trvale stabilní. Tak tento systém nám funguje. Tady vidíte nahoře právě elektroniku už takové elektroniku a optiku právě toho vzdáleného konce, kterou budeme postupně umístěvat do těch jednotlivých míst, což znamená UJV, elektrárna Temelín, ale plánujeme taky přenos na Olomouckou univerzitu, případně do Meteorologického institutu v Rakousku. Tak pokud nám ta kompenzace té linky funguje dobře, tak vidíte, že vlastně ty odchylky toho vlákna, které tam vznikají, my v této míře kompenzujeme. Toto je v podstatě tak, že toto je regulační odchylka toho našeho systému a vidíte, že díky tady této kompenzaci my jsme schopni zhruba nějakou tu 1 nanosekundu v reálném čase bez problému zkompenzovat. No a tady bych chtěl velmi, velmi pochválit CESnet z hlediska vybudování té vlastní infrastruktury z vláken, protože pokud bychom tu linku vůbec nestabilizovali, tak už ona sama od sebe už začíná pro 1 sekundový interval na 8×10⁻¹⁴. To znamená, že je uložena velmi, velmi vhodně a dosahuje třeba i pro ty další časy až ten 15. řád. Takže tady blahopřeju CESnetu k velice dobře vybudované infrastruktuře. Nicméně my míříme dál a touto technikou bychom měli být schopni bez problému se dostat až do řádu 10⁻¹⁸ a tak dále. Já bych jenom tady na závěr představil jeden projekt, který v současnosti chystáme, který se velmi týká
fotonických služeb nebo těch specializovaných fotonických služeb na infrastruktuře CESnet, kdy v podstatě s kolegy z Palackého univerzity připravujeme druhý jontový setup, takzvaný mobilní setup, který bychom nejdřív otestovali u nás v Brně na Ústavu přístrojové techniky, ale pak bychom jej převezli pravděpodobně na pracoviště do Olomouce a právě bychom velice rádi otestovali vzájemný přenos těch kvantových stavů mezi naším systémem a mezi tím mobilním systémem na takto dlouhou vzdálenost a zvažujeme zde opravdu využití třeba i velmi netradičních vlnových délek, jako je třeba 1458 nanometrů, což je druhá harmonická právě toho kalciového přechodu. Druhou takovou zajímavou aplikací je druhý experiment, kdy my nebo kolegové z našeho vedlejšího oddělení pracují s takzvaným laserovým chlazením nanočástic, což je vlastně situace, kdy my nanočástici ve vaku schladíme tak, že ona nám rotuje nebo levituje s nějakým definovaným pohybem a přímo to světlo, které ta nanočástice nějakým způsobem moduluje, tak bychom rádi otestovali taky na větší vzdálenost, kdybychom toto záření přenášeli přes fotonickou strukturu do druhého zařízení, kde je podobná nanočástice a snažili bychom se synchronizovat vzájemně tím světlem pohyby obou dvou těchto částic. To je naprostý unikát, který připravujeme, to zatím nikde ve světě nebylo řešeno na nějakou větší vzdálenost a jenom díky tomu, že vlastně v rámci našeho sdružení tady CESnet, že jo, Akademie věd a tak dále, jsme schopni nějaký takovýto systém otestovat. Jinak v rámci toho projektu bychom taky pochopitelně pokračovali v té další části, což je distribuce právě těch super stabilních frekvencí pro ty senzorické sítě, pro různé zařízení, průmyslovou automatizaci, případně i infrastrukturu. Já vím, že už jsme asi na konci mé 15-minutovky. Jestli vás můžu poprosit, kolegy operátory, kliknout ještě tady na tento obrázek do prostřed, já tam mám video. Poslední minuta. Tak, abych nehovořil o tom chlazení, laserovém chlazení atomu jenom tak, tak jsem si připravil tady krátké video, které se nám bohužel zastavilo tedy, nevím proč, který ukazuje právě zachycení obláčku atomů do naší elektrické pasti a postupně představuje vyladění té pasti a vytvoření takzvaného řetízku jontu, takzvaného kulombovského krystalu, který je velmi zajímavým sdružením právě tady těchto chladných nanočástic pro realizaci těch superpřesných optických atomových hodin. Tak, tady vidíte jednorozměrný krystal, na závěr té prezentace pak je tam ještě ukázka i vícerozměrných krystalů, což jsou vlastně jednotlivé atomy poskládané do 3D struktury v té naší jontové pasti. Takže video funguje tak, jak funguje. Já se pokusím, ne? Tak, pokusím se dostat na závěr mojí přednášky. Děkuji vám za pozornost a těším se zase na nějakou podobnou příležitost. Naschledanou.